Dámy a pánové, naším dalším hostem je Slávek Horák. Slávek Horák je původně reklamní režisér, teď už je filmový režisér, protože natočil film Domácí péče, který dostal cenu, dostal herecký holva, že jo? Ano, pro Alenu. A to byl vlastně takový objev tam, nebo znovu návrat. No ta by nám dala za objev, protože ona hraje už 30 let. Já že? Vím, no ale já jsem ji tady měl, my jsme tady měli ukázku, jste se na to nedíval, nebo co? A ona tady byla. A, no ne, ale byl to takový jaksi návrat v tom nejlepším slova smyslu, že se jí ta role povedla, ta role jí sedla a dostala za to cenu. No a tak ten film si taky vede dobře, ne? Domácí péče. Jo, zatím po těch roce a půl, co je venku, no, tak jo. No a jak byste na to přišel, že od reklamy a takový truchlivý téma zrovna? A mně nepřišlo zas tak truchlivý, mně jako přišlo spíš zásadní než truchlivý, no tak... No zásadní je taky, no, ale truchlivý. No, tak já se do toho snažil nacpat ještě nějakou tu legraci, aby to nebylo tak truchlivý skrz naskrz, no, tak... No ale dobře, abyste si to jako připravoval sám? Jo, já jsem to sám vymyslel, napsal, nakonec zrežíroval, zprodukoval a natočili jsme to u rodičů doma. No. U rodičů doma? Ano, u našich na domě. Čili to nebylo tak drahý jako? Nebylo, bylo to hodně jako domácí. A no ale on to je takovej protipol, tak si udělal takový osobní film proti tomu životu u reklamy, že tam je to trošku jinak, ne? Jo, to není moc dobrý tam míchat osobní život do reklamy. Do reklamy to nejde. A děláte to pořád ještě? Ne, už ono se to nedá dělat jen tak jako hobby, když se tomu člověk chce věnovat na nějaké úrovni naplno, takže... Ale třeba v mládí je to ideální. Jo, mě to bavilo moc. Člověk pozná spoustu zajímavých lidí, třeba i pana senátora jsem potkal u reklamy. No to jste nemusel dělat reklamu, začalo mě zavolat, ale... ta reklama je takový zvláštní svět, kde se dává ohromný úsilí na ohromně krátký moment, že jo? Ano. A hodně peněz taky. Ano. A vy jste dělali světový reklamy, že jo? Já jsem dělal reklamu, která trvala 30 vteřin a stála víc než ten film Domácí péče ve výsledku. Jo, a co to bylo? To byly auta nějaký, nevím, jak to tady máte s product placementem, japonský auta. Auta říkat takový. Můžete zatím. A vy jste pracovali v zahraničí hodně, ne? Jo, tak půl na půl v Čechách a v zahraničí. Byl tam nějaký rozdíl? Je tam rozdíl, že tady byla bezvadná situace, když já jsem začínal a byl to nějak, dejme tomu rok 2000, tak ještě tady neexistovaly moc pravidla, ty korporace byly takové jako vedli je lidi, kteří kolikrát byli opravdu nadšení pro věc a blázniví, takže se prosazovali bláznivý nápady, které by na tom západě už nikdy neprošly, protože musí schvalovat 30 odborníků a by nikdy nepustili ty věci, tady to bylo volnější, jako. Běhaly věci, které byly otevřeně strašidelné, sexistické, hrubozrné a tyhle věci. A do toho se občas vklínila nějaká opravdová legrace, což bylo fajn. Ano, to je pravda. A na to už venku není moc prostor. No, tady se taky zužuje. Taky už se to znormalizovalo. No. Takže já jsem vlastně rád, že už v tom nejsem, protože... A jakou jste dělal takovou nejsexističtější reklamu? Počkejte, já vím co, dvojník George Bushe mladšího v minisukni tančí na Hot Stuff od Donny Summers. To se vám zdá sexistický? To bylo hodně sexistický, byla kraťonka minisukně s nějakých jenom jako flitrů. Dvojník George Bushe mladšího, no. Vypadal k nepoznání od něj. To jako s tou minisukní je vlastně spíš strašidlo, než co jinýho. No. Jak se to vezme, no? No ale tak jinak tam takhle u reklamy tam byla příležitost, že jo, hodně pracovat s modelkama, ne? A občas jo, tak... Vlastně skoro pořád. No, to jsem chtěl. Není to teda tak příjemná práce. Tak když jsi si to teď prolít hlavy, jak jsi si uvědomil, že vlastně... Tak vlastně kromě toho George Bushe mladšího to bylo vlastně všechno. To vám vlastně utkylo v hlavě, že tam byl jednou někdo jiný. Tak, no. A tak to musí být hezká práce, ne? Je to fajn, když se takhle někde vás odveze letadlo,
na pláž v Mozambiku a, no, a přijde slečna z obálky jihoafrického Sports Illustrated a teď vám přivezou... Slečna z obálky, já slyšel s obálkou. Oni už nemusí chodit s obálkou, tu dostanou, tu dokonce ani nemusím dávat, tu obálku dají mi někdo jiný a pak vám ji přivedou do té chatičky, kde bydlíte a s tím přivedou 16 párů bikin a že bude kostýmní zkouška, tak... To ježišmarja, prosím. Jako, no, jak dlouho to trvalo, tohleto? Ta kostýmní zkouška, asi tak 2 dny. 2 dny a... jste zkoušeli. Nakonec jste důkladnej teda, nakonec, že? Ano, ano, nakonec jsme nic nenatočili, protože no bude, během, těch, během těch 2 dnů se zkazilo počasí jo, a už jo. To nešlo. A všecko i dojmy, ne? Takže tak, jsme ne. Tam týden jo. Ještě čekali, jestli čekali to slunce jste nevyleze. Ještě což prosím, to čekání to bylo... taky, že musíte ty lidi bavit. Ty... No jak, kdy můžete si já pauzu, ne? No, chcete udržovat nějaký jako provozní teplotě, kdyby se náhodou začal za půl hodiny kdyby točit. Náhodou. Tak to byl Mozambik tohle, jo? To takhle to probíhá, no. Ne, to je pěkný. A ještě bylo něco podobného jako Mozambik? Nebo to byl takový typický Mozambik? To byl takový jako... jeden z těch typičnějších Mozambiků. Typický no, Mozambik, no. Jako, jo. No tak to je ale opravdu docela hezká práce, ne? Jo, není to špatný. Nakonec není, dostanete ne, to... ještě zaplaceno. A dobře zaplacený. Jo, tak můžete pak na půl roku jet na dovolenou třeba zase do nějaký jiný hezký země. S tou holkou zkoušet bikiny nám, no. No čili reklama skončila, teď už se budete věnovat jenom hranýmu filmu? Doufám, že jo. No on je docela náročnej, ne? Jako časově. Jo. I to se mi líbí, že se zavřete na 3 roky s jedním projektem, místo na 3 týdny. No. A můžete se do toho pustit jako opravdu do hloubky. Tak. No a co teda máte za koncept? Píšu nový film, bohužel k tomu nemůžu říct nic víc, než o, proč bys to nemohl říct? No, je taková věc. To nějaký pikantní, jo? Ne, není to vůbec pikantní, ale jeden den to řeknete a za týden už někdo přiběhne s tím samým scénářem. No to jo, to já nemyslel, abyste to popisoval. No, já myslel tak... žánrově jako. Žánrově bude to drama. Drama? Tak se legrací, opět, doufám. Počkejte, drama pletenou s legrací. No, to je to nejzajímavější pro mě třeba. No ne, tak já to chápu, ale je to dost těžký. Je, ale když se povede, tak jako mám pocit, že to je to jako ten plný zážitek. No a tady to chcete dělat? Tady, ne, teď, ale jo, v Čechách, jo. V Česku? Ano, tak, jo. Prosím vás, jenom takový, my tady máme dneska, co tady... přišla paní Holišová, tak se tomu věnujeme víc. Co takový soukromý vaše? Z tohohle nejde vybruslit, že? Ne? Jo. Ale musíte říct to téma, že? Aby jsme si řekli, abych se vás mohl zeptat, proč je to tak pikantní. Můžeme si projít, co jsme probírali. Tady vedle. Ano, díval jste se na to? Díval, ale už jsem mezi tím nějak byl portovaný a tak už jsem úplně to, jako se tomu nevěnoval. Vy si nepamatujete ani tohle, to chcete režírovat film? Tam je všechno napsaný, mám scénář, neustále u sebe, držím se jako klíště, ale nepamatuji si nic, no, to je pravda. Ale třeba si jeho soukromí, co jsme probrali? Jo, že máte nějakýho přítele kolem 7 let, že pořád? Tak já už ten bulvár chápu. To máte v hlavě, bulvár. Ale já jsem neřekl, že mu je 7 let. No, nějak to k tomu mířilo. Ne, já jsem jenom zjistil, že Mimi. Je mladší. Mimi, pravda, 7 let. No, Mimi není 7. To je pravda, ano, to jsem přestřelil. Já jsem se to snažil nějak uhladit, že pomoct. Ne, uhladit, pomoct, vy jste bulvár. Vy jste s Mimi řekl, že mu je 7. A teď tvrdíte, že jste to chtěl zachránit. A udělal jste tady z Hany... člověka, který svádí děti. To je takhle mi to líto. Je. Vy jste typický bulvár. Jenom opakuju, co jsem slyšel. To jste neslyšel, to jste si vymyslel. Já jsem s velkým respektem zmínil, že je tanečník. Ano. Obdivoval jsem... jaksi to souznění v té profesi. A jenom jsem se ptal na takové věci, jaksi, jestli chodí do kina. To jsem za bulvární? Dobře. Ne. Tak jako do toho se klidně můžeme pustit. Ne. Já nemám partnera, který by byl tanečník a chodil do kina nebo nechodil do kina, ani žádného jiného partnera. No to by musel být šílenec, ale... No. Vy jste z toho udělal, že svedla 7letý dítě.
To mi přišlo zajímavější, než to, na co jste se ptal, no tak trošku hele, zkrátka, že jo. Jestli se chcete zachránit od soudu, tak se jí omluvte ještě tady. Jo. Na kolínko, nebo? Jak ne, to by bylo žádání jak na ruku. Si, jak tak si já Hana se moc omlouvám, můžem se dozvědět, nebo ať se v tom nerejte. No. Já jsem moc omlouvám, že jsem z vašeho partnera udělal 7letýho, zneužívanýho, co tam bylo ještě? Dobrý. Jo, oběť. Stačí. Dobrý. A já vám děkuju teda, že jste takhle gentlemansky se toho chopil. To se vám zdá gentlemansky? To třeba vám nebylo řečeno, že já vám děkuju, že jste se takhle gentlemansky rejpal v mým soukromí. Já jsem nikdy neřekl někomu, vy jste svedla dítě nebo co takový. Ale tak víme všichni, proč o tom nechceme mluvit, protože potom se na to dívají a proč poslouchají to přesně ti, kteří to potom zneužijí. A co je proti zákonu? Děti, proboha, jste nevěděl. No to je. Vy se tady dozvídáte, že je proti zákonu. Vy máte bulvární hlavu, hele. Já nevím, co je tam načesali vzadu. Svádět děti, to jste sem přitáhl vy. Proboha. S váma je to tady o strach, čověče. My jsme mluvili o partnerovi, že je tanečník, že je mladionkej, to je krásný. Ano, jo. Já vám řeknu, co jsem řekl. Řekl jsem, to je pikantní. Vy jste z toho udělal čuňárnu s dětma a teď jste mi řekl, že to je zakázaný svádět děti, jako kdyby jsme to tady propagovali. A to propagoval. Je špatný, že jsem vám to řekl, jsem mohl zachránit spoustu jako nepříjemností spoustě lidem, že jo, mimo jiný vám. Ale to dělejte v jiným pořadu. Co se to dozvěděl? To je, na to je sama doma, nebo co? Jsem včera svedla dítě. OK, tak je. No nic, už radši mluvit nebude. Reklamy děti. Reklamy děti, co to máme další? No vy jste úplnej blesk z nebe, hele. Ne, to už jsme to probrali, okay, to stačí, super. Protože se ukázalo, že to je krajně nebezpečný. Stačí vám to pro dnešek? Jenom naprosto. Si uděláme rekapitulaci. Ano. O děti tu nešlo. Ne. Slávek Horák se spletl. Ano, omluvil se. Omluvil se, máme to z krku. Jo. Máte ještě něco, co byste k tomu chtěl říct? Ne. Ne. Slávek Horák! Jsem dobrá, jo. Hostosti.